Krásný dobrý den, vítám vás při sledování dalšího dílu Dakaru za oponou. Podle obrázků jste jistě poznali, že jsme ve středu arabského poloostrova v hlavním městě v Rijádu. Je to město, kde sídlí samotný král a také saúdská vláda, žije zde přes 8 milionů obyvatel. Rijádu se budeme věnovat v dalším dílu Dakaru za oponou, ovšem teď mi dovolte, abychom se vrátili zpět v čase o jeden jediný den, abychom společně navštívili UNESCem chráněné skalní pohřebiště. Jedno z hlavních turistických lákadel Saúdské Arábie je bezesporu skalní pohřebiště, které neuniklo ani našemu objektivu. Postavili ho dávní obchodníci s kořením, kteří si říkali Nabatejci. Je zde přes 130 hrobek a historické údaje hovoří o tom, že vznikly v 50. až 60. letech našeho letopočtu. To znamená, že stáří těchto monumentů je skoro 2000 let. Skalní pohřebiště se rozkládá na ploše přibližně 15 kilometrů a je velmi podobné jordánskému skalnímu městu s názvem Petra. Toto úžasné místo nás vrátilo v čase zpět do minulosti. Atmosféra, kterou skalní pohřebiště dýchá, je nepopsatelná a rozhodně stojí za návštěvu. Protože se Arábie otevírá světu, tak celý tento komplex byl otevřen teprve před několika málo měsíci a na pozici průvodců zde pracuje 15 žen a 15 mužů. So now we are in front one of the most icon tomb here in Hidžra, and it's called Lahyan, son of Kuza tomb, and we call it now Al Farid, which means the unique palace. I think you guess why we called it the unique palace, because located here alone, and have also special design with 4 columns instead of 2 columns. But unfortunately, this tomb instead he belonged to a rich man or high military, but is unfinished or incomplete. So Lahyan, son of Kuza, never buried his dead body inside it. So now it's empty from inside, and that's how we know that it's incomplete tomb or unfinished one. Loučíme se se skalním pohřebištěm a vyrážíme na start rychlostní zkoušky. Pro letošní ročník Rally Dakar si organizátoři připravili hned několik změn. Ta nejzásadnější se týká roadbooku, tedy plánu cesty. Roadbook závodníci dostanou až těsně před startem do rychlostní zkoušky. To znamená, přijedou na start RZety po příjezdu z bivaku, zde je stanoviště, na které musí přijet přesný čas a zde v této sekci si můžou poprvé přečíst plán trasy. Důvodem této zásadní změny bylo nesportovní chování některých týmů v minulých letech. Ti si platili takzvané mapmany, lidi, kteří byli schopni přes noc zasadit roadbooky do satelitních map a speciálních softwarů, které pak závodníkům mohly ušetřit desítky minut na trati. Organizátory totiž zajímá, kolik checkpointů závodníci pozbírají, ale už ne to, jak se k ním dostali. S touto velkou dopravní značkou se v České republice nebo v Evropě rozhodně nesetkáte. Upozorňuje totiž na to, že v této sekci, v této oblasti se můžete setkat s písečnou bouří. My jsme díky bohu žádnou písečnou bouři nepotkali. Jediné rozvíření písku, ale i pozornosti přihlížejících jsou starty a přistávání vrtulníků. Tento ceremoniál s velkým údivem sledují i místní králové pouště velbloudi. Pokračujeme směr další bivak a uprostřed pouště potkáváme čerpací stanici s naftou. Přesněji řečeno, jeden stojan s dýzlem a místním pumpařem, který nám za pár korun dotankoval plnou nádrž. Nádherným závěrem celého dne jsou dechberoucí pohledy na úžasné přírodní scenérie, které nám Saúdská Arábie nabídla.